Čau lidi, já jsem Jak a vítám vás u mého dalšího videa a tohle video bude tak trošičku speciální, protože tohle video bude o vaření. No a možná se právě ptáte, Jaku, a co to bude za jídlo? No a dnes to budou takové slaninovo-sírové tyčinky. Co k tomu budeme potřebovat? Máme tady listové těsto, potom k tomu budeme potřebovat nějakého sejra, nejlépe ajdam, a nakonec anglickou slaninu, který tomu dodá takový pravý šmak toho celého jídla. Můžete to tam dát, nemusíte, já tady toho dávám i smrštícový semínka, který jsou na tom strašně dobrý. Tohle listové těsto prodávají i přímo s pečícím papírem, takže je to takový plus pro nás. Vezmeme ajdam a nakrájíme ho na proužky. No a potom, co máme sýr, tak na to dáme slaninu. Právě tady máme těsto a máme na tom sýr a slaninu. A máme takhle nakrájený a ještě to nakrájíme takhle na půl. A potom, co máme tohle, tak to musíme smotat. A tohle je ta část, který se nejvíc bojím, protože tady můžu pokazit snad úplně všechno. Ještě to potřeme vajíčkem. No a tady můžete vidět, že se nám tyčinky krásně upekly. Musím vám říct, že tenhle recept je fakt mega jednoduchý, zvládne ho úplně každej a je to mega dobrý. Tohle by bylo všechno z tohohle videa. Jestli vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat na Twitteru, který stejně s tímto receptem máte dole v popisku videa. Já se s vám loučím a čau!